Vážení moji přátelé, mám dojem, že se věc se zblázadnila díky slavné Americe. Ta chce začít se válčit z vesmíru. Po slavní Americe se budou se opičit se další státy, zejména velmoci. Takže si máme se na co se těšit. Jestli něco spáchají jestli něco ve vesmíru spáchají, tak je po celý civilizaci. Takže máme se na co se těšit. A pozor na to. Loučím se s váma opět ze Vysočiny. Pa.